Vítejte na Slovakiaringu, jednom z nejdelších silničních okruhů v Evropě. Parta naprostých šílenců se právě tady rozhodla vyzvat na souboj závodního elektrického Jaguara proti Angličáku Hot Wheels. To je jako kdyby v buši závodil Jaguar s blechou. Kromě toho, že je Angličák mnohem menší, nemá ani žádný motor. No, kuráž mu zřejmě nechybí. Fanoušci Hot Wheels prý milují výzvy. Takže si to shrňme. Jaguar E-Pace e-Trophy se dvěma elektromotory a 4 sty koni proti Hot Wheels Angličáku poháněnému zrychlovači na tuškové baterie se utkají ve sprintu na 100 metrů. To svět ještě neviděl. A teď uvidí. Je odstartováno. Hot Wheels Angličák je pár desítek metrů překvapivě ve vedení, ale Jaguar se zapřel všemi 4 do asfaltu a 400 koní ho žene vpřed. Vypadá to na jasný průběh závodu. Ukazuje se, že závodník v Jaguaru je sympatizant Hot Wheels a sundává nohu z plynu. Kdo tedy nakonec bude první? Jsou v cíli. Jaguar těsně vítězí. Možná si teď říkáte, že to celé bylo od začátku trochu na hlavu. A máte vlastně pravdu. Půjčili jsme si fantazii malého kluka a jeho závod uskutečnili doopravdy v reálném světě. A jak jste mohli sami vidět? Když si děti hrají, může to být větší výzva, než si dokážete představit.